Takže toto lidi, moje jméno Alexis Marna a já vás vítám jako minulý hry, je to Skywars. Už jsem to natáčel jednou, ale to se mi bohužel vymazalo, takže jdeme asi na lobby. To nepůjde. Lobby nepůjde. To musíme vypnout. Je to asi jenom krátká doba, protože už mám jenom mám už jenom 11%, takže to bude blbý. Ale aspoň těch 5 minut to natočím. A těším se na to. Takže už jsme tady na lobby. Vždycky skáču. Solo tým. Tohle map. Tak to může být něco dobrého. Jo, už vím, co to je za mapu. Tohle je dobrá, já to střihnu, až mi tam budem. Tak už tam budem za 20 sekund, za 15 už. A tak to bude dobrý, doufám, protože doufám, že se mi nevybije baterka, bude to jenom 5 minut. Takže asi pro vás blbý. 4, 3, 2, 1, teď tam. Takže tady už máme, tak už tady hned ze začátku takhle. Máme nej. Ten nejlepší, který máme ze začátku, abyste neměl třeba nějaký blbej. Třeba, nevím, luk, beru. Takhle. Ještě jsem viděl někde čestku. Wow, už nevím, kde je. Takže já si nasadím to. Tak. Je. Už mám 3 minuty. Budu natáčet. Tak to ne. Mám luk? Jo, mám, tak to je dobrý. Budu natáčet tady něco jiného určitě, ale teďka Freddy, jo. Teď jsem měl o 1:45 jsem měl točit Freddy s Zexacem, ale to se mi nepovedlo, protože je tam ještě něco, jo, to asi vynechám. Teďka dobrý. Tady jsem ten meč, tady jsem luk, tady jsem šipy, tady si dám tady jsem tohle, tak. Bohužel nikdo tam nebudu mít. On jde. Jo, jde, ale nešlo jenom tam, tak. Nic jste neviděli. Jsme to seklo lidi. To teda blbý. Lidi? Takže lidi, tak tohle, jo, už jsem nedones. Lidi, já to dám od znova, protože, pardon, mi se to seklo. Takže lidi, už jsem tady, musel jsem to vypnout. Hraju tým, nehraju solo mě moc, no. Ale lepší, zatím si nevezmu ten dřevěný, tak bral si ironovej. Už
nemám ani ron. No, takhle no, tohle si vezmu. Takhle. Tohle si vezmu. Tohle si vezmu. A takže lidi, to bude jenom krátké video, protože kdybyste si mysleli, tak ty hodiny ťukají. Takže to je vážně blbý a teďkom chodí mamka, to je taky blbý. Jo, tady už jsem, ne, tady jsem nebyl. Lidi, tak to bude blbý, pardon za ty zvuky. Teď jdu nahoru, protože tam určitě něco bude. A to je dobrý baráček, tenhle by jsem se měl taky postavit. Lidi, takže já se omlouvám. Já už musím, bylo to jenom takhle málo minut. Už mám málo baterky. Už mám jenom 5%, takže jo, počkej, já jdu na světlo. Takže lidi, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr i koment. A já se s vámi loučím v příštím díle a ahoj.